Ahoj, já vás vítám u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já se omlouvám, dnešní epizoda bude možná trošku kratší, protože jak můžete i slyšet z mého hlasu, nevím proč, ale jsem teďka nějaký poslední asi tři dny zahleněný, takže opět pro mě není jednoduché mluvit déle. A zároveň už je 9 hodin a 10 minut, takže bych chtěl jít taky spát v nějakou jakože normální dobu. No, to byl úvod, no a teďka už pojďme vlastně k té epizodě. A... Tato epizoda teda bude o tom, jak být pozitivní, jak byste se mohli přečíst na názvu, ještě jako nejsem rozmyšlený, jaký bude ten název, ale bude to něco v tom smyslu, protože vlastně tady mám 13 věcí, které můžete praktikovat denně, abyste byli prostě pozitivnější, no, můžete prostě, to jsou takové 13, jako že aktivit, které můžete udělat pro to, abyste byli pozitivnější. No, já myslím, že ale už to nebudeme okecávat a že se můžeme a, na to vrhnout, na těch 13 věcí. No a první z nich je sport. Sport, jak možná všichni víme, je prostě extra důležitá aktivita. Pro mě je to nedílná součást, ne. Já jsem z teďka, jakože teďka mám takovou sportovní rutinu, jakože denní, že mám vždycky procházku a potom třeba 10 minut cvičím ještě protože třeba jako na té procházce si úplně neprocvičím vlastně vršek těla a břicho což třeba pro mě um, je vršek těla opravdu důležitý jako abych ho měl jako taky v, někdy v větší kondici ale vždycky potom ještě dám takový krátký 10 minutový workout zaměření na to já používám aplikaci HIT od Down Dogu já tam vlastně jsem přes studentský plán, takže to mám zdarma, což je super. Takže pokud třeba máte to, pokud chodíte na nějakou školu, tak jim tam napište a vlastně pokud máte nějaký e-mail ze školy a oni vám to tam přidají, takže můžete mít právě tu aplikaci zdarma, mají fakt super workouty. Já jsem předtím používal od Adidasu nějakou training, ale ten tam je přesla vyhovovat, protože ona tam chtěla premium a takhle a potom mi došlo, že já dělám takové krátké, 10 minutové workouty, takže proto je podle mě ta aplikace super. Vlastně na to se právě můžete nastavit na co chcete vlastně fokusovat ten daný workout. No, takže to je takový můj tip, a nebo procházka v lese, právě jak jsem zmínil, tak je úplně super věc, protože to má vliv nejen na vaši fyzickou kondici, a vlastně na to, že se jako zacvičíte, takže vlastně tím cvičením jako jste šťastný, ale zároveň mi přijde, že tou procházkou v lese si úplně krásně vyčistím hlavu, a je to je takové příjemné prostě odlehčení po náročném dní druhým typem, tak ten jsem nazval sea sun slunce je velice důležité minimálně pro mě v tom, abyste, abych vlastně byl šťastný já teďka potom, jak začalo přicházet to jaro začaly se zvyšovat teploty začalo i více svítit slunce tak já jsem úplně okřál po té zimě a opravdu cítím na sobě že jsem mnohem vlastně šťastnější. Takže rozhodně nevynechávejte slunce. Třetím typem je praktikovat mindfulness. To mám třeba, to mám takové ty tři jakože věci jako je meditace, yoga, journaling a afirmace. Meditace to asi vším k ním víme, yoga. A um, jinak meditace a yoga a vlastně všechny tyhle věci mají i pozitivní efekt na spánek a to máte v minulé epizodě nebo v, předev, v jedné z předešlých epizod, se to můžete podívat. No a vlastně journaling vám úplně krásně odlehčí od mysl. Meditace, tak já ji třeba praktikuju ráno a vlastně mojemu ránu to dá vlastně takové, ho to nastartuje krásně, že vůbec se necítím tak unaveně, jako normálně, když se probudím. Takže to praktikuju třeba i o víkendech. No a yoga samozřejmě, protažení. No a firmace, tak ty mají jako ze sebou strašně takovou zajímavou, jakože věc, já nevím, jestli to je nějak podložené vědecké, nebo jenom teorie to je, ale že vlastně, to je to, to je, když si říkáte třeba, že to jsem a teďka třeba jsem šťastný, nebo cítím se skvěle a to jsou takové ty afirmace. No a ono vlastně tím, že si to jako budeme říkat a budeme jako se do toho vcítovat, tak tím vlastně to naše tělo přesvědčíme, že to je jako realita, jakože se tak budeme cítit. Nevím, jestli to jakože jako, že je nějak podložené, ono jako osobně se musím přiznat, že afirmace momentálně praktikuju tolik, jakože občas jo, ale ne tolik, ale jo, občas je jako zapíšu do tejníku, takže asi tak, že to je takové, tak méně to je využívám. Čtvrtým typem je číst. Čtení je opravdu aktivita, která mě dělá šťastným. A myslím, že může dělat šťastnými i vás, protože přece jen je to mnohem prospěšnější, když se dívat na TikTok a chápu, že může být pro vás třeba těžší najít si ke čtení cestu, protože ten přechod mezi tím úplně krátkým prostě TikTok contentem a mezi dlouhou knihou je těžký, ale pokud na to budete pomalu, tak já věřím, že se vám to podaří a opravdu čtení má i velký efekt na vaš, na vaše soustředění, takže to je rozhodně super a doporučuji ho zařadit do vaší denní rutiny. Já vám tady úplně nemůžu říct, jak vlastně jsem se já dostal ke čtení, protože u nás v rodině je vlastně čtení opravdu jako tradice, že aspoň z jedné strany naší rodiny prostě všichni knihy milují a je to fakt jakože že součást velká je jejich života, takže proto vlastně jsem nikdy neměl období, kdybych jako vůbec nečetl. Pátým bodem je Potkávejte ty správné lidi. Je opravdu jednoduché se stýkat s toxickými a nepříjemnými lidmi a mnohdy si to ani neuvědomujeme. Proto je třeba důležité se zamyslet nad tím, jak se cítíme s tím daným člověkem. A pokud si odpovíme, že se cítíme špatně, tak se zamyslet, proč se tak cítíme. A pokud je to tak prostě, že ten člověk už nám. Nikdo dlouhodobě nesedí, třeba pokud jste byli dobří přátelé, ale už, se to, už se to změnilo, anebo i pokud jste jako být dobří přátelé, ale prostě říci, si, jestli jako z dlouhodobého hlediska nám ten člověk nesedí, pokud jste měli už spolu nějakou historii, anebo i z krátkodobého, jestli třeba vám ten člověk není nepříjemný a takhle, a případně se třeba i vyvarovat kontaktu s takovými lidmi, a opravdu uvidíte, že váš život bude alespoň o něco pozitivnější. Šestým bodem je udržovat si nadhled. O tohle bodu bych se já sám měl velice učit, protože mnohdy nadhled dokážu udržet, ale je opět spousta případů a je spousta lidí, se kterými to prostě nedokážu a Mrzí mě to i, že to nezvládám a že to je vlastně takové, to beru i jako mé selhání, že sklouznu až příliš k emocím. Opravdu, to bylo vlastně získání toho nadhledu, například v záležitostech školy. Vlastně. Pro mě byla škola opravdu v minulé, minulých letech velice důležitá. Pořád pro mě, ale už to není celý můj život. Předtím jsem se opravdu hroutil kvůli dvojce, ano. Takže ten nadhled je pr byl pro mě jakože určitě důležitý, když jsem v téhle oblasti získal. Chtěl bych ho získat jakože v co nejvíce a částech mého života. Samozřejmě chápu, že některé je důležité prožívat a zase nemůžeme držet naše emoce neustále v sobě. Je to špatné a zároveň i nezdravé, jak si řekneme v dalším typu. Ale Mít tam ten nadhled je rozhodně užitečné a mnohdy i velmi důležité. Sedmým typem je zpěté dostatečně. O tomhle tématu získáte více infa opět v té epizodě o spánku, kterou jsem nahrával. Teďka já nevím, kdy to vydávám, protože mám třeba půl měsíc, mám třeba měsíc dopředu nahrané epizody, takže to je jako takové, pro mě nepřehledné, kdy vyjde tahle epizoda, ale v jedné z předešlých epizod, když se podíváte na tenhle podcast, tak tam právě byla epizoda o spánku a tam právě bude to mít všechno. O tom každopádně spánek je určitě důležité pro naše štěstí a proto bychom ho neměli vynechávat. Ono panuje tady i takový názor, že spánek je vlastně ta nejproduktivnější věc, kterou děláme a já s ním naprosto souhlasím protože když si vezmete, že nespíte dostatečně, tak se můžete snažit být jak produktivní chcete, ale nezvládnete to. A to je vlastně takové, jakože ten spánek vlastně stojí nad vším. A proto bychom ho tak měli i brát. Reálně ten hlas, já to nechci zakřiknout. A už cítím, že jsem to asi zakřikl, ale mi přijde, že se to jako spravilo a že teďka mám i takovou dobrou náladu. Normálně já se to užívám teďka. Přitom se mi nechtělo jakože nahrávat, že jsem se k tomu musel dokopat, a teďka mám úplně pocit, že se cítím nádherně. Já doufám, že se vám taky líbí, jak teďka mluvím, že to není taková ta energetická epizoda, jako třeba byla epizoda z Rakouska, ale že to je opravdu taková klidná, příjemná. Devátým typem je, že v sobě nemáte držet emoce. Ono by se to mohlo zdát, že to je takový opak toho udržování si nadhledu on to do určité míry asi opak i je, ale musíme pořád brát ohled na to, že jsme prostě normální lidé a že emoce jsou opravdu důležité části našich osobností. A že prostě když je nemůžeme ventilovat, tak opravdu jednoho dne stejně, to je jako sobka, jednoho dne stejně musí přijít ten moment, kdy vybuchneme. A je jen na nás, jestli to bude erupce, která zavalí celé naše okolí i nás samotné. A nebo jestli to budou jenom oblaka kouře, která vždycky jenom tak maličké obláčky, které vždycky jenom tak vyjdou na oblohu a vlastně žádnou škodu nenapáchají. Osobně doporučuji, pokud třeba máte problém s Vzdělování svých emocí, nebo pokud se necítíte komfortně, to naprosto chápu, a vlastně být otevřený tak nahlas, tak si najít třeba jednoho, dva lidi, se kterými prostě můžete mluvit o všem. Já si myslím, že takové lidi ve svém životě mám, jsem za ně fakt vděčný. Tu cestu si k ním asi, jak si je najít, asi každý projde sám. A opravdu je důležité, abyste těm lidem věřili. A ta cesta bude dlouhá, ale na konci budete šťastní. Jsem tak teďka měl takovou pauzu, když jsem přemýšlel, co říct a potom se si řekl, že jednoduše budete šťastní. Desátým bodem je myslet jednoduše na tu lepší stránku. Nebo já jsem řekl, jednoduše. Ono to samozřejmě mnohdy vůbec jednoduché není, já to sám vím, prostě mnohdy prostě se nechám zahovat tou negací, ani v tom momentu nechci myslet tu lepší stránku, prostě se chci vyvstekat a um, to je asi pro mě takové typické, že já mám takové stavy, že když říkám, no, ale tak to nevadí, to nevadí, protože třeba ti to přinese tohle a tak, a, nebo díky tomu třeba můžeme jít tam, nebo chápem se, a potom jsou tu takové věci, třeba i klidně maličkosti, kde já prostě jako, no, tak se vyvstekám. A <totipra> pro někoho to možná může být komické, pro někoho to může být možná nadmatoucí, ale mi to opřímně tak jako vyhovuje, že prostě s tím jako zaradávám a prostě to věc se sebe vypustím. A nemusím jakože to držet v sobě, protože samozřejmě to, že potom si půjde furt říkat, no ale ta tramvaj mi ujala, tak tak alespoň se projdu. Nebo tak alespoň budu mít čas přemýšlet nad svýma myšlenkama. Tak to je všechno strašně náročné. A mnohdy je i lepší si zanadávat, než se snažit to předělat na, to lep na tu jako lepší věc. Každopádně rozhodně to tak nemůžeme dělat u všeho. Já se mnohdy, když konverzujeme třeba konverzuju s někým o... Nějakém tématu vždycky snažím myslet na to, jak to téma třeba vyřešit, nebo jestli existuje způsob na to vyřešit. A já v životě mám spoustu pesimistických lidí, jako mi pesimismus není blízký. Přijde mi tak jako dusivý, hodně negativní, ale samozřejmě je to volba toho daného člověka. Každopádně, já se vždycky snažím najít tu cestu, jak vlastně ten problém vyřešit a že málo kdy si řeknu, že už s tím nic nemůžu udělat a že vlastně všechno ztraceno. Jedenáctým bodem je, vlastně já jsem to pojmenoval The Little Things Matter a fakt jako je to, život je, je o těch malých věcech. O těch malých odměnách, o těch malých ladrostech, že třeba vys, právě vykouklo to sluníčko nebo že jste třeba v lese a, potli, a viděli jste krásnou kytičku, nebo jste náhodou potkali kamaráda a zastavili jste se a prostě jste si povídali. A je důležité si těch malých věcí všímat, protože díky tomu vám vlastně dojde, že klidně ten den nebyl tak špatný. Jo, že já mám třeba taková ta cvičení, jakože večer se snažím vždycky napsat tři věci, za které jsem vděčný. A opravdu, i když to byl špatný den, tak přece jen, když se zamyslím, tak vyhrabu nějaké dobré věci. Až mnohdy mám vlastně problém je naspat do těch tří políček. Samozřejmě ty malečkosti, na ty můžeme mít vliv i my. A rozhodně je důležité se odměňovat, například koupit si pití, nějaké dobré, nebo knížku. A vlastně myslet i na sebe. Dvanáctým bodem je... Chovejte se tak, jak by se chovala vaše verze, které chcete dosáhnout. To je vlastně velice podobné jako již zmíněné afirmace. Když jsem právě říkal, že máte, že vlastně ty afirmace jsou o tom, že mluvíte v přítomném čase tak, jak chcete, abyste byli, takže třeba jsem šťastný. No a právě když to tak aplikujete celkově na sebe, tak vlastně se dostanete do toho, kým chcete být a vlastně se dokážete přesvědčit, že vlastně jim už jste. Mě úplně nevím, jak to vysvětlit, ale funguje to. Já mám vždycky takový jako ten main character mo moment, který prostě moje okolí třeba nevnímá úplně pozitivně. Já jsem v tom momentě se úplně odtržený od reality a jsem hlavně v mojí hlavě, ale pro mě jsou to opravdu důležité momenty v tom dni, protože mě strašně nabíjí a dají mi hodně energie. No a třináctým a posledním typem dnešní epizodem je stay in the present moment. K tomu nám může pomoct už jak se zase již <laughs> zmíněná meditace a opravdu nemyslete na to, co jste udělali špatně, co jste udělali za blbost, jak jste se strapnili. Jasně, poučte se z toho, řekněte si jo, to jsem udělal blbě, ale to stačí. Nemusíte se pranýřovat neustále za nějaké fopa, které jste udělali třeba před třemi měsíci. I když už jste si prostě vzali to poučení a víte, že jo, tohle jsem třeba udělal blbě. A už vím proč. A vím vlastně, že, že jsem to udělal blbě. Zároveň nemá smysl myslet neustále na budoucnost. Samozřejmě Myslet na budoucnost, jo, jakože budoucnost, budoucnost je třeba důležitá, se třeba finančně zabezpečit a nepromrhat nepro všechny peníze, ale chápem se, nestresovat se kvůli třeba měsíc dálené události nebo klidně týden, mít třeba plán a toho se držet a prostě to zbytečně nehrotit, protože ten nejdůležitější moment je ten tady a teď. A stejně, pokud budete potom na svrtelné postavě, tak prostě nebudete myslet na to, kvůli čemu jste se sm tam stresovali a kolik testů jste napsali na jedničku a nevím, co je, že teďka mi to nenapadá, můj mozek už teďka je v tom klidném režimu. Prostě budete myslet na to, co dobrého jste prožili, nebo aspoň si to myslím. A vlastně, co krásného jste stalo za ten život a k tomu vám rozhodně k těm krásný, krásným chvílím pomůže zůstat v té přítomnosti. Ty jo, může skoro tři čtvrtě na deset což tedy znamená, že já už se s váma asi budu loučit. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu It's Glad Simon, stejně se jmenuju i na ostatních sociálních sítích. Nezapomeňte mě taky odebírat tenhle podcast, buď na vaší podcastové platformě nebo na YouTube. Budu určitě rád za komentář, buď v té anketě, která je na Spotify, nebo v komentáři na YouTube či blogu. Zároveň Bych byl velmi šťastný za hodnocení na Spotify či Apple Podcast. Tak já vám tady dávám moc úkolů, ale ono fakt mi tím uděláte extrémní radost. Vždycky, když si čtu nějakou vaši klidně zprávu na Instagramu, tak jsem extra rád. Takže mám hm, taková informace, že opravdu my tím vždycky zlepšíte den, když mi třeba napíšete, že se vám líbí můj Instagram, anebo co právě dělám. No a tedy doufám, že vám tahle epizoda pomohla, že. Jste třeba přišli na nějakou věc, kterou si říkáte, že byste mohli aplikovat do vašeho dne, do vaší denní rutiny a já se budu těšit zase v pondělí. Naslyšenou.